part 2. Do toho hrnce dáme vodu. Tak akorát. To znamená asi tak centimetr hloubky. Dáme vařit. Připravíme si, jsme si připravili pomeranč, vanilkový cukry, značka Tesco a hřebíček od Vita, že ta vaří za vás. Tady vlastně ani nemusíme být, že? Přiměřeně. Tak. Na jeden litr dáme tak 3 vanilkový cukry. Pokud možno bez papíru, protože se to přešáví. Rozmícháme. Ve druhý, nebo. Tady je pěkná takovou volně zlomili. Nedivím se. Toto a pomeranče. 2 jsi tam dal, jo? 2 pomeranče. Bo máme rádi plnohodnotnou stravu. Když to necháme povařit, svařák samotně nesmí projít varem, že? To znamená, že všechny ty ingredience musí, aby to pustilo, projít varem předem. Proto se tam dává ta voda. Necháme klidu. A ozveme se za 2 minuty.